Dámy a pánové, z Petra Jandy bude Marta Jandová. Opačně. Marta, fakt Marta. Ty vole. Nekecej. A se potatila. Zas jsi tak smutná, kdo se má na to koukat, nic jíst ti nechutná, v hlavě máš asi brouka, tak nezoufej, nic to není. Za chvíli se to změní. Zapomenout na všechno, co je dlouhou dobou, obarvenou na černo, smutnou dlouhou, tak nezoufej, nic to není. Za chvíli se to změní. Snad jsem to zavinil já. Zapomenout na všechno, co je pouhou tou tmou, obarvenou na černo, smutnou touhou, tak nezoufej, nic to není. Za chvíli se to změní. Snad jsem to zaměnil já. Petr Janda a Petr Janda! Díky. Zase máme tady neuvěřitelnou teď možnost vlastně vidět a porovnat tu práci maskérů teďka s originálem, že jo. Můžeme se dokonce i zeptat originálu i soutěžícího, jako jak to prožívali tu písničku. Nejdřív ty, Marto. Ne, teda pro mě to bylo úžasné. Já musím, že já teď zažívám neskutečný okamžik svého života, protože jsem v Šumperku chodil na olympiky a pak jsem šel domů. A vždycky jsem si představoval, jako fakt třeba 2 hodiny v posteli, že přijeli olympici a že třeba Petr se zranil a může jenom zpívat a já, že hraju na kytaru a Petr zpívá, že s nima vystupuju. Tak teď jsem konečně na jednom jevišti. Chceš kytaru? Jaký to je tady s holkou na jevišti? No, výborný, já jsem se bavil, teda mě to bavilo, já nevím. No. Nás to ona je mi fakt taky podobná, i když se říká teda v naší rodině, že byla podobná jako na maminku, jo. Ale teď, jak je takhle, tak si myslím, že je to moje dcera. Tak, Leoši, můžeš začít.
Nedvědí hadr. To je jakože bratrský souboj. Kdybyste byli holky, tak ani kamélie by na vás neměli. Jestli teda někdo si ještě pamatuje, jak to vypadalo. Pro mě to je sen. Pro mě to je sen, protože já sním o tom, že by třeba jednou moje děti zpívaly písně svého otce. Jsi ale zlej. Jsi zlej člověk. Takže já ti to závidím, Petře. Byl to opravdu zážitek. Děkujeme. Díky. Janku. Já nevím, jak to popsat vůbec. Jako, to je současně bizarní, morbidní a ještě dojemný. Jako najednou. Zaspívaný. Marti, Petr ti to už jenom kazal. Já jsem se snažila o ty nosovky trošku. No. Ty nosovky, ale ty souhlásky, který dá, to š, to dělá tady z pop music jediný, nebo z Big Beatu, teda tady, abych se neurazil, promiň. Teda. To dělá jediný Django, to má. A tak to máš ale z rodiny naposlouchaný, takže to není zas takovej výkon, to nemůžeme tak úplně chválit. Bylo to super. Děkuju. Django! Děkujeme. Django! Ivo! Chtěla jsem říct teďka úplně technicky, teda, že Marti, to neskutečně, to strašně těžký úkol. Já vím, že to bylo úplně strašně nevděčný. Dělat táto a ještě s ním být na jevišti, ale udělat ho takhle dokonale. Myslím tím veškerou mimiku a všechno, tak to je fakt, jsi strašně dobrá, jsi úplně geniální herečka. Je to pravda. Je to pravda. Mě vlastně napadlo teďka, že by v další řadě té soutěže zase mohl soutěžit Petr a vylosovat si jako Martu. No jo. Ty bys přišla a zase byste byli spolu, že jo? No jo. Berem. No ještě nemá žádný šlágr. Máme tady trošku dusno. Když ty nemáš žádný šlágr. To se musí říkat. V Čechách ne. Vidím, že všichni tatinci jsou stejně upřímní. Ano, je to tak. Jakube? V pořádku, myslím, že dobrá dvojka jste, v pořádku. Může být. Dámy a pánové, můj splněný sen, Janda Family. Více videí zdarma na novaplus.cz.